A už všichni vidíte mé další videa, dnešní video bude, to jsem dostal svátku. Budeme asi na to, je to už dlouho, ale neměl jsem čas, tak jsem to rozhodnul teď statušit. Takže jsem dostal právě od tety, teď jsem dostal tu žábu. No, potom jsem zase od tety dostal tady tu žábu. No. A modelecká. Stála hodně peněz. Potom jsem dostal... Mám si dítku. Je to objednává. Jestli... A to mě nejvíc potěšilo, opravdu. Mě nejvíc udělalo radost. O. Tak. Tady jsi ty jesáky, mám si jsem dostal právě a to mě nejvíc potěšilo, to je můj nejlepší dár, co jsem tu neviděl. A potom jsem dostal právě žábu na okno, na okno. No, já to mám na okně, ale je to do koupelní na zoom katášek, takže takhle vypadá. Taky díku. Mami, prosím tě podal, abych neprosím tě nůž, nezapomněl. Já nevím, kde máš. No, u Halloweenu, krabici. Jo, je takovou žábu. A dostal jsem ještě. Tady tu žábu, tak pokladníka. Já vím, že to hořiší, ale... Tady je. A tady peníze vyndali. Jo, takže jako a stála... Ještě... Vždycky 19, nebo tak nějak, hodně peněz. Ou. Oh. Takhle je. Jo, díky. A ty řekl na mami asi. Tak, tady taková lekárná zabitka. Dostal jsem tě k čokoládu. A tu mám tě nenom. Potom mě nejvíc potěšilo taky vizitky Blidovi. Je takhle dvě, můžete vybrat i si tuhle, protože tady je potom v chránku, takže takový hezký vizitky. A poslední děsivý dárek. Mus. Tak vále. To bude. Je takový dárek. Jsem dostal úplně hezký. Dárma to bylo díku, ale dalo to pár zákonů poštovné, takže. Takovou dobu se vám to líbilo, dali like a odběr a tady napěte do komentářů, který dárek se vám nejvíc líbil. Taky mi to řekni. Čauky.